bizar. Šílenství. Guinnessova kniha rekordů, co se převleků týče. Já jsem se přiznám, nic takového nezažil za svůj život. Co se prostě množství převleků a líčení týče, to je fakt unikát. Což rozvrací straneční manželství, co z té země jednou bude? Já jsem úplně ohřměná, protože musím říct, že jsem v životě neviděla na jevišti, aby dva skvělí herci zahráli tolik postav. Napočítala jsem 10 postav a nevím, kolik těch převleků bylo, jako nepočítaných. Já na to mám hroznou chuť. Ohromující v tom hereckém řemesle, v té komediálnosti, v tom smrtícím tempu, ve kterém jeli, střídali role, charaktery a komediální prvky. Opravdu klobouk dolů. Byli oba úžasný a je to hromada samozřejmě textu, mnoho rolí, které se musí odlišit jako fyzicky, mimicky, hlasově. Já jsem si chtěl jenom trošičku zdřímnout, často padám z postele. Naprosto mě dostal jeho švédský kameraman a všechny hlášky o Bergmanovi a tak dále. To mě teda jako, to mě zabilo. Já byl druhý kameraman Ingmara Bergmana. A moc se mi líbila Jirtiška, děsně, která byla od Lucky tak jako velmi úsporně a přesně vlastně udělaná úplně jinak než všechny ty baby, které tam byly. Manželství na víky, tak to myslím, láska všechno překoná, stačí jenom. Byly okamžiky, kdy jsem ztrácela přehled, kam která postava míří. Teď to myslím ale v tom pozitivním, že jsem byla jako překvapená, odkud vylezla. Musím říct, že tady jsem si opravdu několikrát říkala, to přece není možný. Jako to měnění hlasů, převleky, aby byli přítomní v tu chvíli, zrovna v té postavě, do které se převlíknou, to bylo pro mě teda úplně jako fakt okouzlující. Tohle je můj pokoj. Samozřejmě, že je to můj není. To, co jsme si na začátku mysleli, že jako nelze stihnout, jako tak to stihnout lze, že tam má člověk čas na to, to nejen stihnout, ale jako i si to vlastně nějakým způsobem užít. Pan režisér byl vlastně tak skvělý, že nám že nám ty úkoly vlastně tak postupně nabaloval. No a díky tomu se to vlastně podařilo dostat tam, kde to je. No, divadlo dělám proto, abych v těchto z těch momentech, kdy si divák říká, jak je to možný, byl spíš právě na té straně a byl ten tvůrce. No. No, protože je to nádherná výzva a já jsem rád, že mě potkala. Pane prezidente. Já si pamatuju, když jsem si ten text přečetla poprvé, a vlastně jsem to četla, tak jsem úplně, to není možný, že vlastně mě to strašně bavilo už ten princip jako sledovat už při tom čtení a říkala jsem si, to není možný. A vlastně pak jsme přicházeli na to, že to možný je, no a bylo to jako vlastně hrozně hezký jako zjištění a vlastně přicházet na to, že ty hranice člověk si může posunout i sám v sobě. No. Neříkám, že trému jsem neměla, trochu jsem měla mravence v břiše, ale vlastně diváci byli tak vstřícní a byli fajn, že během první scény to tak nějak jako odeznělo, takže tak. Naštěstí, protože jste pěkný ubožák. Tenhle ten dvouměsíční masakr prostě, který byl teda krásný, to si vůbec nechci stěžovat, ale bylo to jako tak náročný, že se těším, že to budu moct na chvilku vypustit.